Ahoj, já jsem Smiley a vítám vás u prvního tutoriálu na Photoshop. Používám Photoshop CS6 a jak si můžete všimnout, dneska budeme dělat logo. Tohle logo jsem dělal narychlo, protože jsem ještě měl nějakou práci, takže si zkusíme pokusit udělat takové logo. Takže si uděláme nový projekt a v některých dalších tutoriálech vám ukážu, jak si udělat banner, jak si stáhnout celou verzi, protože já mám celou verzi placenou a staženou. A do popisku videa vám dám demo, triál na 30 dní, to vám bude stačit, abyste se to trochu aspoň naučili. Takže můžeme si normálně dát výchozí velikost Photoshopu, úplně stačí na to logo, já to takhle používám. Tak a jako první věc tady máme vzorník všech věcí, tady máme barvy, udělal jsem to naopak, tady je vzorník, tohle je vzorník. Tady je lišta všech panelů, co potřebujeme k tvorbě věcí, loga, banneru, fotek, úpravy a tak dále. Toho si teď dneska nebudeme všímat, budeme si všímat jenom pár věcí. Tomuhle a tomuhle. Takže musíme si teďka vzít tady tohle, nástroj přechod. Když nemáte klávesnici, tak můžete použít písmenem G. Takže si to rozklikneme, dáme nástroj přechod a vybereme si barvu modrou. Potom si vezmeme jako druhou barvu bílou a můžeme začít. Máme ten nástroj přechod už nastavený a teďka uděláme tohle a stane se nám tohle. Máte tady bílou, středně modrou a pak modrou. A musíte mít zaškrtnuté tohle. Takže takhle. Super. Ale můžeme to i vyzkoušet jinak. Můžete všimnout, tak udělat třeba tohle. No, ale my si dáme ten kruhovitý. Ten bude stačit úplně, takže tady ten. Tak, jako další věc si vezmeme nástroj text. Neboli písmenem T. Teďka klikneme a napíšeme libovolné jméno. Takže třeba Smiley. Teďka si to zarovnáme kam chceme. Tady. Jak si můžete všimnout, tak se mi to možná trochu laguje, ale to je tím nahráváním. Ale po nějaké době se mi bude opravovat počítač, tak snad to vyjde, že se mi to už nebude lagovat. Tak. Teďka si změníme barvu. Uděláme tady tímhle. A vezmeme si třeba černou. Tak a máme černou barvu. Tady. Teďka si uděláme logo a to uděláme tady tím čtverečkem. Takže zmáčkneme pravým tlačítkem na myši a dáme si kolečko, tohle elipsa. Uděláme si kolečko dle svého výběru. Tak, to by bylo. Teďka změníme barvu. Tak, vezmeme si třeba černou. Se nám to povede udělat. Jo, už vím. Kdyby vám to nešlo, tak musíte kliknout tady a plechovka. A normálně dáte ještě rasterovat, aby se vám už to udělalo. Tak. Šup. A máte černou. Jako další věc teď si uděláme rozbité oko, takže to budou dva křížky. Neboli X. Vezmeme si tu elipsu zase a tady udělá chybu. Vezmeme si tu elipsu tady a uděláme takový oválek. Tak, to by bylo. Ještě uděláme jednu. Jo, omlouvám se za ten hluk od toho počítače, to mi dělá vždycky, ale nedá se nic dělat. Tak, teďka si vezmeme tohle a uděláme to ve tvaru křížek. Musí to být zarovnané dobře. Teď si tady zaklikneme elipsu 2. To je tady ta druhá. Takže takhle, ano.
Počkáme a teďka si zatrhneme tu druhou. A teď to bude vypadat jako křížek. Takhle. Tak, to by bylo. Použít. Vidíme, jak to bude vypadat. No, vypadá to trochu dobře. Tak, tohle teď si dáme tady. Teďka si vezmeme zase tu elipsu, trochu ji zvětšíme, ať to trochu vypadá lépe. A posuneme to. Takhle, super. Teďka si vezmeme elipsu číslo 3. Tu taky zvětšíme. Zvětšíme. No, tato. Tak. Sakra, blbý program. To zasekává celý počítač. No, ale super, takhle. Vidíme, jak to vypadá. Vezmeme tady ruku a vidíme. Jo, to by bylo super. Teďka si vezmeme zase plechovku a nabarvíme si to. To nebylo moc dobré. To nebyl moc dobrý nápad, takže si to uděláme ještě jinak. Můžete to ještě nabarvit, sakra, mě to tady všude vyskakuje. Mě to štve. Protože já to dělám po dlouhé době, tohle logo. Loga teď už moc nedělám. Takže. Teďka si vezmeme. Ano. To super. Teď to. Musíte to tam i zaškrtnout, jinak vám bude dělat to, co mě. Takže zase plechovku. Hej. Vždycky mi to tady vyskákne a mě to štve. Ano. Šup. Takhle. A teďka si vezmeme čtverec. Teda obdélník. Obdélník, super. A ten si nabarvíme zase černou barvu. Tak a to by bylo z mojho tutoriálu vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a budu pokračovat u dalšího videa. Ahoj! My wife and I